Rise and shine, Mr. Freeman. Patrony měsíce jsou Strejda Radar a Eru. Pixely s vámi, patroni. Došly životy a kapsa je prázdná? Tak to tady neplatí. Arkádovky bez kompromisů hledejte v živém muzeu Arcade hry. Tak jdeme na věc. Tak vás tady pěkně vítáme, sedí tady Honza, sedí tady Pavel a my jsme RetroNation, které podporujete vy svými příspěvky na Patreonu, my vám za to moc a ještě jednou moc děkujeme. A jestli jste byli na Comic-Conu na naší přednášce, tak víte, že jsme ochotní se před vámi nejen poklonit, ale padnout na zem a poděkovat vám v téhleté vysoce ponížené pozici. Je to tak, na Comic-Conu to bylo super, byla nás tam spousta, my jsme si to děsně užili. A musím říct, že jako úroveň českého cosplaye je neuvěřitelná. Stoupá to nahoru, každý rok je to lepší a lepší a myslím si, že Comic-Con je už těmi českými fanoušky nejenom cosplaye, ale sci-fi, fantastiky, hororu, tak přijat za jejich akci, protože se tam potkalo 27, přišlo na 27 tisíc lidí, což je neuvěřitelný teda a nedivím se jim, bylo to krásný. Ale my tady nejsme od toho, aby jsme dělali reklamu Comic-Conu, spíše jenom tak jako můžeme slastně podotknout jako jo, stálo to za to. A my u té fantastiky zůstaneme, že jo? To je pravda. Fantastika je v životě lidském důležitá a kdo ji odmítá, tak ho má mnohem chudší a kdo ji rozhodně neodmítal, naopak ji aktivně vyhledával, byli fanoušci fantasy RPGček Gothic, které vycházely v první desetiletce, no necelé desetiletce 21. století. Mm-hmm. Ale my pro vás máme namísto tohohle toho povídání takovou kvízovou otázku. Řekni ty, Honzo, ty umíš líp ten jazyk. Jo, was haben Sie in seinem Kopf, wenn wir ein RPG... Deutsche Spiele. Deutsche Spiele. Sagen a tak dále, a tak dále. Co se vám vybaví, když se řekne německé hry? Pravoměrní RPGčkáři by mohli samozřejmě odpovědět Gothic. A rovnou celá původní trilogie, protože ji vydávalo od roku 2001 do roku 2006 nezávislé studio z Essenu, to je v Porúří. Ano. Na to přijde řeč, to je důležité. Ano, to je oblíbený region Honzy Porúří. A vydávalo ji studio Piranha Bytes, o kterém jste určitě už slyšeli, i kdybyste třeba Gothic nehráli minimálně v posledních měsících, kdy se jejich pouť uzavřela. Tak, nemají to, oni to nikdy neměli lehký, a jak ostatně dneska taky uslyšíte. My si o tom budeme povídat, ale ten Gothic, ten Gothic, to byla taková vlastně evropská odpověď na RPGčka od Bethesdy. Víte, možná si to pamatujete, tehdy to bylo Bethesda nebo Piranha Bytes, Elder Scrolls nebo Gothic, Sparta nebo Slávě a už se to řezalo a mlátilo na diskuzních fórech, který klub to má lepší. Každopádně, ať už stojíte kdekoliv, tak je jisté, že německý studio dělalo věci opravdu natolik jinak, že se prodeje Gothicu vždycky každého dílu vyšplhaly na několik stovek tisíc kusů, dokonce toho třetího na více jak 500 000. No a pak roku 2009 nepřišel Gothic 4, ale přišel Risen. Tak, a tohle to byla vlastně taková nová kapitola v portfoliu Piranha Bytes a my se Risenu budeme věnovat, protože se ozval náš super patron Eru a vyslovil přání, že bychom tady měli Risen taky ukázat. Mám. Mimo jiné, ano. Já jsem chtěl říct, že jsme rádi. My jsme rádi. My jsme rozhodně rádi a je to v podstatě takový, že ten příběh téhleté hry, to vývoje, tak nám pomůže pochopit ty turbulentní časy, kterými vývojáři od vydání Gothica 3 procházeli, protože oni tam neměli úplně na růžích uskláno. Je to takový to, co se nejčastěji spojuje s Gothicem, že to je jako dobrý, ale je to vlastně takový trošku jako Eurojank. A zejména ta trojka si vysloužila od komunity plnou palbu kritiky. A věřte tomu nebo ne, pro Piranha Bytes byla komunita středobodem jejich herní práce. No, bez fanoušku to nejde, že jo? No,
Nejde. A vývoj, řekněme, to je taková doba postgotická. Ano. PG po gotiku. Tak vývoj téhleté postgotické hry Risen tak trval 3 roky. Dohromady se na té hře podílelo kolem 20 lidí. Pouze? 20 až 30 v nějaký špičce. A byly to především ty veteráni z toho gotického období studia. Byla to opravdu, bylo to takový to jádro. Což je dobře, protože tyhle lidi věděli, co dělají. Risen pak mohl Radek Friedrich v recenzi v Levelu napsat přesně takové pokračování, jaké si fanoušci gotiku tajně přáli. Výborný příběh, postavy, bojový systém a hlavně bez bugů. Jo. Co si budeme nalhávat, Risen je takový gotik 4, jenom se to prostě jmenuje jinak. Proč k tomu došlo, to si povíme v té následující hodině a čeká vás příběh zákulisních machinací, zrady, technologické jedinečnosti, kreativního génia, ale taky třeba návštěva pastiáku a hraní stolních her, protože jako co by to sakra bylo za artefakt, kdyby jsme tady nezmínili Dračí doupě, Dungeons and Dragons, Schwarze Auge. Ano, je a to tak. Dál. A prostě čeká vás toho tolik, že se opravdu vyplatí tohle video dosledovat až do konce. A my jenom pro úplnost dodáváme, že to budeme hrát z verze pro GOG.com, goodoldgames.com. Pojďme se podívat na intro, který teda je s iotube.com, protože ho nemůžeme spustit ve hře, jelikož by se nám přemazali předchozí savey, a přes tím si říct něco o celé té hře. God and humanity remembers the gods ruled. Humanity served as slaves. Risen byla nová kapitola pro Piranha Bytes a proto k tomu přistupovali důkladně, včetně toho, že nás uvádějí do svého vlastně nového světa, a je nutné říct, že ten svět nemá s předchozími hrami Gothic nic společného, neodehrává se to na stejném kontinentu nebo ve stejném prostoru. Je tam sice několik takových malých hintů, který to propojují, ale ve skutečnosti oni museli Piranha Bytes pracovat s úplně novou světotvorbou. V tom byli taky dostatečně dobrý, takže to udělali velmi slušně. Tady sledujeme situaci, kdy se loď plaví kolem ostrova, na kterém se později bude celá hra odehrávat. Ostrov se jmenuje Faranga. A plaví se tu i inkvizitor, který přichází zjistit, proč bohové opustili lidi. Proč se ztratili a proč velká vulkanická aktivita, která se najednou začala objevovat pod ostrovem, tak kromě lávy vytlačuje na povrch zemských tajemné chrámy, ano, a vstupy tam, do podzemí. A jsou tam taky titáni s tím, jak vlastně ze světa odešli bohové. Já mám takový dojem, že vlastně se odhalí, že lidé pomocí magie ty bohy prostě zapudili, a jakmile odešli bohové, tak se ze svého spánku probudili titáni a šli dělat bordel, protože to titáni jako běžně dělávají. A tady bylo docela důležitý, že vlastně, když jste hráli Gothic 1, tak tam byla ta unikátní magická bariéra, která ohraničovala ten herní svět. A tady si vývojáři z Piranha Bytes opět řekli, hele, bylo by dobrý ten svět. Prosím, já už jsem chtěl začít hrát. Jo, ale to bylo docela zrádný. Tak si vlastně vývojáři z Piranha Bytes řekli, musíme tu hru nějak přirozeně ohraničit. A buď to okolo mohli dát vysoký skály, nebo tam dát moře, a dali nám tady hlavního hrdinu, který neumí plavat. A moře tam dali i kvůli tomu, že konečně to hardware tehdejší doby zvládal a dokázal dělat tak dobré odlesky na vodní hladině, jak se všeobecně očekávalo, že to že budou. Risen je otevřené, polootevřené, řekněme RPGčko, ve kterém se jako bezejmenný hrdina vydáváte zkoumat velký ostrov a narážíte tady na několik frakcí, na bandity, na inkvizitory, vlastně ze kterými jste připluli, a na ještě jednu, a na piráty. A s nimi se dáte buď dohromady, nebo ne. Prostě budete preferovat jednu frakci, se kterou to budete táhnout dál a pro níž budete plnit úkoly. To, že je to otevřené RPGčko, já tam hraju za Inquisitora, to, že je to otevřené RPGčko, znamená, že je tady poměrně velká mapa světa, já to přehodím tady, poměrně velká mapa světa toho ostrova, všimněte si té centrální sopky, a vy získáváte úkoly, které tady ještě asi zrovna moc nemám. Jo.
které postupně plníte a za které dostáváte zkušenosti a nějaké odměny. Ty zkušenosti pak neinvestujete do svých vlastností podle toho, jak byste si vy sami přáli třeba bodíky do síly a tak dále, ale investujete přes trenéry, ano, který vám pomáhají zvyšovat jak jednotlivé vlastnosti postavy, to znamená ty základní atributy, tak třeba potom schopnost ovládat některé zbraně nebo kouzla a tak dále a tak podobně. Já tady budu hrát celou dobu za válečníka, který možná budu kouzlit pár fireballů, ale válečník, který v podstatě odmítá magii a jede jenom na železo, což je v případě gotiku trošku takové, no řekněme, nechci říct, že by to bylo špatné, ale řekněme to tak, že ten soubojový systém opravdu se ho musíte naučit, protože tohle to není Diablo. Pak, když k tomu přistoupíte jako k akčnímu RPGčku, tak se zlou potážete, protože tahle hra vás vytrestá hned u prvního nepřítele, u kterého nepochopíte, co přesně se po vás chce a jak máte bojovat. Celému soubojovému systému, který tam uvidíte, teď zrovna probíhá konverzace, přidává na kráse to, že s každou novou úrovní pro danou zbraň získáváte větší možnosti pro souboj, ale zároveň to neznamená přidávání tlačítek, ale znamená to víceméně jenom nové možnosti, co se stane, když se budete hýbat okolo nepřítele takové a mlátit do něj. Ano. A časování pro údery, časování pro odrážení úderů nebo pro blokování, tak tady hraje prim. A ten, kdo tady tohle nepochopí, a věřte mi, že takových lidí je celý internet, kteří na forech nadávají, že to má strašný soubojový systém, tak je hodně. Nicméně, když se teda dáte tu práci a začnete se věnovat tomu, jak ten soubojový systém funguje, tak vám to dá smysl a hodně si ho užijete. Tím ale, že takhle moudře mluvím, tak spíš jenom chci zakecat to, že až na to dojde, tak to bude takový festival umírání, protože už jsem starší pán a nemám tak rychlé reflexy. Hele, ta hra umí být hodně těžká, myslím si, že lidi, kteří si na začátku zvolili mága, tak to docela vyhráli, protože mám takový dojem, že ty mágové byli ke konci úplně nesmyslně silný a mohli de facto cokoliv umlátit hezky na dálku. Ty ses teda vydal cestou bojovníka, já když jsem to teďka před pár dnama rozehrál, tak mně se stalo takový to, co se stalo asi 90% hráčů, že na začátku přijdete k těm ruinám, tam vás čapnou mniši z kláštera a řeknou, ty jdeš s náma, vy řeknete, nejdu, a oni, ale jo, a zatáhnou vás do toho kláštera, kde já jsem jim teda vlastně prošacoval úplně všechny truhly, všechny skříně, všechno jsem jim tam ukradl, pozabíral slepice, naleveloval jsem se, pak jsem měl hromadu zlaťáků v kapse, protože jsem prodal ty nakradené věci kovářovi a následně jsem se vylevloval a všechny jsem je tam zmlátil tou tyčí, což bylo vlastně jako docela fajn a přišlo mi, že ta hra ti tam totiž dává, ti tam dává takovou tu možnost jako exploitovat to prostředí, že ti vyloženě říkají, využij všechno, co ti dáváme, protože my tě tady nebudeme jako vodit za ručičku. Jestliže můžeš ty věci ukrást, tak je prostě seber a prodej to. Protože my ti tady nebudeme plnýma hrstma házet zlaťáky. Ale to, když je můžeš ukrást, tak zároveň neznamená, že byste mohli bez postihu ukrást úplně cokoliv, kdekoliv. Je tady celkem robustní systém stráží, který když to vidí, že kradete nebo někomu lezete do baráku, tak po vás půjdou. Nejdřív vás ta se pokusí vyhnat a pak může dojít i na nějaký souboj. A zároveň je tady taky poměrně propracovaný systém reputace, kdy pro mě až nečekaně přesně reagovala NPCčka na to, co jsem třeba udělal na druhé straně města, protože se to k ním doneslo. Nějaký ten skript jsem sepnul a oni tam něco takového řekli. Takže velmi rychle z toho světa, který je otevřený, máte pocit, že žije. Je tady samozřejmě střídání dne a noci, je tady nějaké dynamické počasí, už všechny ty věci, které k tomu roku 2009 patřily. Nicméně, to, že to je otevřené RPGčko, tak
to neznamená, že by to bylo, nebo je to otevřené od začátku do konce, ale po zkušenostech z předchozích her se rozhodli vývojáři, že to bude rozdělené na kapitoly, které tam začínají vždycky, když se vám povede, nebo jedna kapitola končí, když se vám povede splnit něco opravdu zásadního, a potom se rozjede nová, ve které některé věci můžou být vyresetovány a můžou se odehrát respawnovaný nepřátelé a tak podobně. Tadlenta věc je ještě jako krásná v tom, že ať už se přidáte k banditům, k inkvizici a nebo k těm magičům, tak vlastně ty úkoly nejsou po každý stejný. Mnoho z nich má dva druhy řešení, který prioritizují vaší skupinu, ke který jste přísahali věrnost. A tím pádem opravdu to funguje, takže to projdete třikrát a po každý se to bude odehrávat trošku jinak. A tomu napomáhají velmi propracované dialogy, které tady jsou. Je to strašně ukecaná hra, ale zároveň je velmi, řekl bych, jako sevřená v tom, že se jí daří v těch slovech sdělit ten význam, aniž by to bylo zbytečně okecávaný. A je to velmi dobře přeložený do angličtiny i do češtiny, ale pozor, nahrát češtinu do aktuální verze z GOGu není tak úplně jednoduché. My jsme si tady kvůli tomu museli to všechno přeinstalovat a nakonec jsme to nechali v angličtině, ale jistě to jde. Zapátrejte třeba na fanovských stránkách, protože tam se tématu češtiny do gotiku hodně věnují. Já jsem teď navštívil vrchního inkvizitora v tom městě, ve kterém se nacházím. Tady? Aha. Jo, tady. V tom městě, ve kterém se nacházím, a ten mi řekl, že potřebuje potřít všechny bandity a zloduchy, kteří tady jsou. Takže to já teď budu chvíli dělat, než se přesuneme do nějaké jiné lokace a podíváme se na něco trošku jiného. Potírat. Důležitá věc, co bych ještě zmínil k tomu příběhu, respektive k tomu prostředí. Vývojářům se tady povedlo udělat ten zážitek takový kompaktnější, sevřenější, líp to drží pohromadě. Oni prostě pochopili, že v tom týmu těch 25 lidí nemůžou dělat rozmáchlej prostě epos ve stylu, já nevím, Oblivionu nebo Daggerfallu a podobně, a pochopili, kde jakoby leží ta síla těch jejich schopností a že to je právě jako menší prostředí, ale výborně všechno propojit, mimo jiné třeba tím, co jsi zmiňoval, že když provedeš nějakou akci, tak se jakoby organicky o tom dozvědí ty okolní lidi. Velkým překvapením pro mě bylo, že ta hra je opravdu, jakoby nemá loadingy, a že se jim podařilo na tehdejším hardwareu zpracovat ten velký svět tak, že neustále vlastně můžeš jít a jít bez loadingu. Občas tam jsou, ale to je jenom jako ve chvíli, kdy třeba přechází z divočiny do města skrz bránu. Jasně. Takže to tam musí nějaký čas to loadovat. Ale když pak třeba objevíš tajnou chodbu, která vede z divočiny přímo do města, jo, tak už tam ten loading není. Tak už to opravdu jako zvládá na pozadí dotáhnout všechny ty důležité informace. Já jsem teď zaplatil v bordelu tady paní kurtizánu pro hlídače vězení Marka. Ve vězení sedí proslulý pirát, se kterým potřebuju mluvit, a ten mi řekne, kde najdu truhličku s pokladem jeho. A já se potom můžu rozhodnout, komu tu truhličku dám, a podle toho, komu ji odevzdám, tak tomu na té straně si přihraju ty plusové body. Jo, takže to se teď budeme dívat, já za chvíli zase upozorním na to, až tam bude něco zajímavého. Tady vidíte, že už slečna jde tamhle za Markem, který ho teda nevidím. Jo, je tam, stojí tam. A všimněte si, že třeba ta voda, to je opravdu krásný. Na rok 2009, neuvěřitelný. Jo, jo, jo. Hrajeme to bez modifikací. Oni oproti Gothicu 3 se na tu vodu hodně zaměřili, protože Gothic 3 měl taky moře, ale byla to taková divně otexturovaná placka, zatímco tady si s tou vodou hodně pohráli a vlastně možná to je trošičku pošťouchlo k tomu, že Risen 2 byl vlastně pirátský, že jo. Ten se odehrával přímo na souostroví a bylo to takový jako hodně o tom moři. Tak a ještě, aby jsme to takhle jako popsali, tak já řeknu jenom to, že ty úkoly, které tady jsou, tak jsou dobře napsaný.
a stávají se v nich velmi neočekávané věci, které vyznění toho úkolu hodně změní a zapamatujete si. Opravdu s tím si dali velkou, velkou práci. My se budeme bavit o tom, jak se jim podařilo napsat lepší dialogy než v předchozích hrách, ale dočkejte času. Já se teďka jdu podívat na dotazy, protože už tady kecáme dobrých 20 minut. A samozřejmě jakýkoliv poznámky k tomu, jak to funguje, nebo co jsme řekli, tak házejte taky, nebo tak. Co jsme řekli špatně, tak taky házejte do chatu. Johan tady píše, že Gothic 4 také vyšel, ale za mě to byl děs. Byla to Arcania Gothic 4. Dělalo to úplně jiný studio. Já si pamatuju, že jsem to tehdy zkoušel hrát, protože jsem byl velký fanda Gothicu a ta hra byla naprosto hrozná. Tak, Avelin Monk, zdravíme. Ahoj kluci, ještě bych Piranha Bytes neodepisoval. Studio podle svých slov má jakousi přestávku, ale dělají vše pro to, aby se vrátili. My se budeme konci studia Piranha Bytes věnovat v závěru našeho videa, kde shrneme informace, které o tom víme, i kvůli našim kontaktům na kolegy novináře v Německu. Je tady dotaz od Cruel Kinga, jestli se ti líbil Alex, pokud jsi hrál Alex. Já jsem Alex hrál chvíli, ale neoslovilo mě to vůbec. Já mám takový dojem, že jsem ho, já jsem to možná ani neskoušel. Miroslav, dodnes považuji Risen za ukázkový příklad, jak napsat rozumně stravitelné, otevřené hard RPG. Tehdy Piranha pochopila, že nekonečná megalománie není úplně ideální postup. Plně s tím souhlasím, myslím si, že tou rozlohou a propracovaností se jim to opravdu povedlo. Jak vám sedla změna prostředí z evropského do tropického? Já jsem za to byl vlastně docela rád, protože takový to evropský prostředí, dobře, ve trojce Gothicu už se trošičku střídalo. Můžu jenom technickou, ale, no, než odpovíš. Tady to tropický není úplně tropický, tak, ono je to spíš jich Itálie, tak, jo? Je to, tak, řekněme, oblast té vulkanické jižní Itálie. Oni se instruovali Sicílii, ano, ne? No, no, je, tak. Ano. Takže tak. OK, pak tady je spousta vzpomínek na Gothic. A dotaz od Spira. Jsou nějak ve hře zmíněny události hry Gothic 1, 2 a 3, aby bylo jasné, že se jedná o stejný vesmír a tento děj v tom pokračuje? Ne, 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 ne. Je tam tu a tam nějaký takový jako pomrknutí, ale spíš ve stylu jako, hele, my jsme furt ty stejný Piranha Bytes, ale prostě já mám dojem, že oni byli jako smluvně vázaný, že vlastně jako nesměli vůbec nakládat s ničím z Gothica. Tak. A pak je tady, jestli engine je nějaký updateovaný starý Gothic engine, přijde mi, že se startnul velmi dobře a ikony předmětů jsou velmi pěkné, projeví se každý předmět na postavě. Tak, engine je Genome engine, přepracovaný, takže vlastně jakoby základ pochází z dob Gothica 3, ale je to hodně výrazně vylepšený, mimo jiné tak, aby ten engine běhal tak nějak rozumně a neměl ty stovky bugů. Co se týče předmětů, tak ano, všechno je na postavě vidět, když si oblíknete nový brnění, meč, jo, si neoblíkáte, ale vemete se do ruky, štít, všechno je to vidět, ale brnění jsou tady pořád jenom jako celý komplety. Nemůžete si zvlášť nasazovat rukavice, kalhoty a tak, vždycky je to kompletní set. Netýká se to tolik Risen 1, ale někdo od Piraní měl asi trauma, že se jako dítě nedostal do Disneylandu na Piráty z Karibiku, ne? To se projevilo už v Night of the Raven a moc mi to nesedlo. Já si myslím, že to bylo... Pirátský prostředí je něco jako kovbojský prostředí, že to tak, se prostě hodí. A nebo to, co dneska dělá asi tak každý druhý studio, co bychom udělali? No, necháme se inspirovat Lovecraftem. A uděláme tady poukážu prostě... a uděláme... Progličneš se? Ne, jenom ukážu. To si mi teda doufám. Tady to nepůjde. Ne, on by tady měl umět vyskočit na střechu. Blboň. Tak moment. Musíš někde zkusit jinde, nějaký parkour. Tak a všichni se shodneme na tom, že svět bez loadingu je prostě lepší. To je tady do mě hejpet na chat. Tak. Fajn.
Takže jsou tam takové prvky jakoby arkádovitosti nebo tohle, skákačky. Jasně, tohle to mě ale jako hrozně bavilo prostě objevovat ten svět, jako právě zjišťovat, že jo, kam se dá takhle jako se tajně vloupat a podobně. Je opravdu platí, že co vidíš, tak tam se dostaneš. Mhm. Bylo vyřezeno nějaký crafting, už jsem zapomněl. Ano, je, můžete si tam vlastně třeba od kováře koupit železný ingot a z něj si vykovat meč. Alchymie. Je tam alchymie. Zapisování svitků. Tak, no a to je asi tak všechno, ale je to docela takový jako propracovaný, dává to v rámci toho světa smysl. Peron se ptá, jestli hra vyšla i s polským dubbingem, ten je češtině hodně podobný, Zaklínač byl úžasný. Já mám dojem, že to s polským dubbingem nebylo, respektive když se podíváte na Steam, tak tam je ta hra jen s polskýma titulkama. Řekl bych, že nadabovat to by bylo docela náročný, protože toho textu je tam fakt hodně. Tak, vy jste si začali s tím loadingem. Fajn. Pojďme k vývoji. A zmiňovali jsme to, že vlastně i tady je ten bezejmenný anonymní hrdina, proto, aby se hráč s ním mohl lépe identifikovat. To je taková ta oblíbená designerská berlička. Ano, ano. Každopádně... Vy tady sledujete, jak se si tady buduje kariéru náš bezejmenný hrdina a my se pojďme podívat na to, jak si budovali kariéru pojmenovaní vývojáři z Piranha Bytes. Protože budeme se hodně bavit o jedný z nejvýraznějších osob, která se v tom studiu nacházela, a to bylo Björn Pankrácz. Mm-hmm, to byl takový urostlý, plešatý designer, který se ke hrám dostal po dost obdivuhodné cestě, protože začínal jako učitel fyziky a chemie a na brigádu chodil vyhazovat lidi z diskotéky. A nejen to, svůj domov, kde bydlí společně s manželkou Jenny, tak si vyzdobil pravými i falešnými artefakty upomínajícími na staroegyptskou říši a její božstva. Měl prostě rád tu starověkou mytologii. No a fantasy hry nejenom programoval, ale vlastně plnil obsahem a doslova tím žil. Oni společně s tou manželkou Jenny se od vlastně počátku Risenu stali hlavními mluvčími Piranha Bytes a postarali se i o mnohem pozdější značku Alex. A Pankrácovi byli samozřejmě obklopení řadou dalších kreativců. Byla to poměrně zvučná jména, byli to takový ty lidi, kteří byli s tím týmem už poměrně dlouho. Určitě musíme zmínit designéra a programátora Mikea Hogea, a pak samozřejmě velmi výrazná postava, takový ten člověk, který byl v těch diskuzních forech neustále vidět a byl velmi, velmi hlasitý, a to byl skladatel Kai Rosenkrantz, řečený Kairo. A ti pomáhali vdechnout Risenu tu unikátní atmosféru a hratelnost. A mimochodem, když zmiňuju Kai Rosenkrantze, poslechněte si naše retronoty, protože Jarda Konáš věnoval celý jeden díl právě tady tomuhle tomu chlapíkovi, který opravdu byl takovej jako velmi, velmi hubatej a velmi sebevědomej, a vlastně když vyšel Gothic 3, byl plný chyb, tak to byl právě Kai Rosenkrantz, který přišel s tím, že řekl, jo, to je v pohodě, my vydáme gigabajtový patch, tím to celý prostě vyřešíme. A když se potom asi rok nic nedělo a byl nějaký rozhovor právě s Michaelem Hogem, tak se ho ptali jako, a jak to vypadá s tím patchem? A on říkal, hele, to je jako, Kai Rosenkrantz je hudebník, je to skladatel, prostě dělal audio, jako... Na rovinu on moc neví o tom, jak funguje herní vývoj, a tak nějak to jako se snažili zahnat nějak, nebo nějak zahladit tady tyhle ty velkohubý prohlášení. Ale zpátky k tomu Pankrácovi, protože Björn Pankrácz začal s herní tvorbou už na prvním Gothicu, zhruba v té době, kdy jeho manželka docházela do vězení pro nezletilý jako sociální pracovnice. Což byla docela náročná práce, a ona potom relaxovala společně s ním při seancích Dungeons and Dragons a dalších deskovek. Tam právě se s Björnem poznali a byli tam taky budoucí zakladatelé Piranha Bytes. Takže prostě
Ale je to další příběh vývoje hry, který začíná u toho, že se pár lidí potkalo u Dungeons and Dragons. A když mluvíš o těch jejich seancích na Dungeons and Dragons, tak tam docházeli vlastně lidé, kteří každý uměl trochu něco. Jeden grafiku, další programovat, třetí animovat a z lásky ke hrám, zejména k sérii Ultima Underworld, dali dohromady kolektiv, který se na konci 90. začal nazývat Piranha Bytes. Tehdy je zaštítilo vydavatelství Fenomédie, který možná... Ale, ty jsi vlastně kam si neměl. Aha, je. Je vtipný, jak tady je ten stejný systém, že tě umráčí, že jo, srazí tě na zem, a pak tě okradou. Ano. Dobrý. Cajk, nic se nestalo, no, ne? Začalo je tehdy Piranha Bytes zaštiťovat vydavatelství Fenomédie, který možná znáte kvůli tomu, že udělalo Murhun. A udělalo jim prostor pro vývoj hry. Jenže přelom tisíciletí, tyjo, Durame. Duran. Tak, Honzo, přelom tisíciletí. Ano, jo, na přelomu tisíciletí to bylo složitý. Splaskla dotcomová bublina, prostě investoři najednou zjistili, že ono to s tím internetem není zas až tak žhavý. No a celkově, ono to semlelo ten technologický trh a Fenomédia těžce havarovala. Piráňáci měli kliku, oni se vykoupili, vyvedli společnost do vlastních rukou a díky tomu se jim povedlo roku 2001, před 23 lety, vydat první Gothic. Pojďme všichni společně zavzpomínat na to, jaký to tam bylo hezký, když jsme se poprvé do té vězeňské kolonie podívali. Yeah. Tohle byl samozřejmě veliký úspěch, ale krizové okamžiky v historii Piranha Bytes se opakovaly. Další přišel o 5 let později po vydání Gothic 3. Mm-hmm. Zabagovaná hra vyvolala kritickou tsunami. Padala, obsahovala grafické chyby, zničené save gamey, chaotickou umělou inteligenci a logické chyby. A taky tam byly strašný divoký prasata, jestli si je pamatujete, ty byly opravdu hrozivý. Ano, je to tak. No a co se tehdy nestalo? Vydavatelská firma Joe Wood z Rakouska se na základě kritiky rozhodla Piranhy ukončit. Sebrali jim značku Gothic, vydali tiskové prohlášení, že sami pracují na Gothic 4 a pápá Piranha. Jenže ono se to vůbec nestalo. Té Piranhy na tuhle hru nepřistoupili a začali bojovat. Urážky a obvinění létaly z obou stran. Joe Wood veřejně urážel studio, že není schopné odevzdat dokončenou práci. Ježišmarja, on si mě zapamatoval, ne. Piranhy plivali po vydavateli s tím, že má nerealistická očekávání a odírá je na zisku. Podívejte se třeba na to, co řekla tisková mluvčí Joe Woodu, Verena Vlajová. Ta napsala, věřte nám, nikdo není tak otrávený četnými chybami v Gothic 3 než Joe Wood. Představte si, že byste investovali miliony do produktu a dostali byste ho pozdě a navíc s vadami. No, ono to bylo takový, že samozřejmě se to neobešlo bez nějaký reakce. Výkonný ředitel Michael Rive z Piranhy zase odpověděl, Piranha Bytes nevydělala z Gothic 3 žádný zisk, naopak. Tím naznačoval, že zisk z Gothicu 3 zachránil spíš k tomu krachujícímu Joe Woodu. Ono to tam bylo tak, že Joe Wood, myslím, během let 2002 až 2007, tak se na té ředitelské pozici vystřídalo asi 6 lidí. Ano. A každý měl vlastně jako jinou představu o té spolupráci a vývojáři vždycky to tak jako popustili někde na nějakém fóru, tak jako upustili nějaký nebo utrousili nějaký drobky, který, když jste si je pospojovali, tak vám tak nějak vylez takovej ten prstíček ukazující, jako hele, ona ta chyba je spíš tam jako u toho vydavatele. No, takhle. Ono tomu odpovídá třeba, to je hrozně zajímavý, že Joe Wood v době vydání Gothiců měl rekordní zisky, ale přesto potom zbankrotoval, jo, takže... Jasně, hele, to byla, ale ona to fakt byla pro tyhle ty áčkový až dvouáčkový vydavatele hrozně blbá doba. Tam se to prostě mlelo. To byl jako i ten Deep Silver byl chvílema takovej, že se to tam všelijak mlelo. Byl to Joe Wood, byly to potom takový ty jako Micro Application. Ještě byl jeden takový německý hodně známý vydavatel takových těch menších titulů, který většině balancoval nad propastí. Já si teďka nevzpomenu.
pak byly Anuman, DTP Entertainment a tak dál. Bylo prostě spousta těchto jako drobnějších subjektů, který měli docela nějaké zkušenosti, ale už se to začalo tlouct, jakože najednou, jakmile jste nebyli Ubisoft, EA nebo Activision, tak jste měli jako velmi stíženou pozici. Nebudem to až tak rozpitvávat, šlo o to, že prostě najednou vyšel Gothic 3, stala se tato strašná mela a Piraně najednou neměli ani peníze, ani značku. Takže jim zbývalo v podstatě jedno jediné, zvednout se a s holým zadkem začít hledat štěstí někde jinde. Protože oni měli v hlavě samozřejmě nápad na to, jak by měl vypadat nějaký Gothic 4, což jim samozřejmě nikdo vzít nemohl. A chytil se na to německý vydavatel Deep Silver, což byla divize giganta Koch Media. A ti si řekli, OK, tak oni tady mají ten Gothic 3, prodalo to 500 000 kopií, fajn, byly tam chyby, ale budem věřit tomu, že kdyby měli půl roku času navíc, aby odchytali chyby, tak by to jako mohlo fungovat. Takže ty Deep Silver přišli, uzavřeli smlouvu o vydání nového titulu a teďka pro tu hráčskou komunitu to byl hrozný chaos. Na jednu stranu tam byl Joe Wood, který tvrdil, že dělá ten opravdový Gothic 4, ale neměl na to lidi. A na druhou stranu tady byli autoři té trilogie, kteří začali kuchtit něco nového, co mělo být RPGčko a nemenovalo se to Gothic. A oni to vtipně tehdy pojmenovali, ono to nebylo RPG, ale bylo to projekt RPB, což bylo vlastně jako role-playing game, jako a Piranha Bytes PB, RPB, což teda jako nikomu nic moc neřeklo, ale... No hele, bylo celkem jasný, že půjde o RPGčko v duchu Gothicu, protože co jiného by uměli tehdy. Na základě předchozích her Pankrác rozdělil vývoj na 3 etapy. Ta první byla čistě výzkumná. Psali lore nového světa, navrhovali postavy a zápletku a jednotlivé questy. Prostě stavěli svět. A tohle měli samozřejmě už částečně v hlavě z dob spolupráce s Joe Woodem. A jakmile měli skici a návrhy hotové, začali je modelovat v 3D studiu, ve Photoshopu, dělat textury a samozřejmě pracovali se ZBrushem, který byl už velmi oblíbený tehdy. V druhé fázi přišla ke slovu herní technologie. A tady, pozor, oni začali sypat data ze světotvorby programátorům a ty zjišťovali, jestli je engine dokáže zpracovat. To bylo celkem důležité, zvlášť po tom předchozím průšvihu s Gothicem 3. Jo, je to tak. Museli ten engine nějakým způsobem odladit. Víte, ten Gothic trilogie Gothic běžela na engineu Zengine, tak, který posloužil jako základ pro pohon Risen, ale už se nemohlo jmenovat Zengine, protože ten zůstal u Joe Woodu. Nicméně začalo se mu říkat Genome, bylo to v podstatě to samý. A vy si teď možná říkáte, a nepřekvapilo by mě to, že vzhledem k zabagovanosti trojky to bylo jako spadnout do bažiny a koupat se v ní. Jenže skutečný problém zabagovanosti trojky byl jinde. Během vývoje mohli všichni programátoři volně integrovat své modifikace do engineu podle vlastního uvážení, aby v nových level editorech bylo co nejvíce funkcí. No a to logicky hrálo proti soudržnosti kódu. Při vývoji Genome proto programátoři pracovali sjednoceně na vylepšení, ale také zároveň na paralelním integrování funkcí do zbrusu nových editorů. Takže jinými slovy, namísto revolučních novinek se zaměřili na to, aby byl kód čistý a odladěný. Oni původně v nějakých 4 až 6 lidech během 3 let naprogramovali nebo napsali 1,5 milionu řádků kódu, což je šílený. Byly tam velkolepý plány použít všechny možné takové ty middlewary a third party pluginy a tak dále, aby si tu práci co nejvíc ušetřili, ale úplně to nebyla ta nejlepší cesta v případě Gothicu 3. Ale ten Risen, jak už jsme to říkali na začátku, on vyšel prostě bez zásadních bugů. Byly tam nějaký takový ty drobnosti typu jako klipování skrz geometrii, ale nebylo to, co bylo v tom Gothicu 3, takový to, že vám to prostě koraptovalo savey, že no, prostě jste najednou nemohli naloudovat uloženou hru, nebo prostě celý furt padalo a tak dál. Plus Gothic 3 měl docela problémy s výkonem. Risen už tolik ne, mimo jiné proto, že Risen je dost dobře optimalizovaný na vícejádrový procesory, na multithreading,
vlastně nejenom pro dual core, ale dokonce i quad core, a v té době už to jako to byla věc. Ano. Finta byla v tom, že vlastně to streamování se odehrávalo celý na jednom játru, zatímco to druhý se staralo o zbytek herní logiky, takže oni vlastně takhle jako vybalancovali ten load. Já bych se možná pomalu podíval do na dotazy, protože už nám to tady něco zase dalšího přiskočilo. Jenom doplním to, že se jim vlastně podařilo tam do toho zapojit HDR renderování, což bylo, tehdy to bylo trošku jiný HDR, než je to dneska na těch moderních televizích. A udělali tam měkký kaskádový stínování, což bylo dost důležitý, protože díky tomu ten terén, který se před váma otvírá, působí mnohem přirozenějším dojmem. Vidíte tam ty stíny té krajiny a není to taková ta rozblemcaná zelená břečka, která tehdy byla docela běžná. Plus samozřejmě hezká voda. Už jsme o tom mluvili, Faranga je ostrov. Tak a myslím, že šlo dokonce zapnout jako depth of field, nějaký rozmazání hloubky pole nebo něco takového. No nic, pojďme na ty dotazy, protože je tam toho už docela dost. Dobře. A OK. Máme vyřídit pozdravy od Vincenta Vegy, takže já bych tady měl teďka udělat takový to s tím kabátem. Jsou ve hře různé druhy truhel, jako v Gotiku trojce, kovová, tajemná, pokladnice, unikátní. Každý z nich byl jiný druh a úroveň zbraní a věcí. Ale jsou tady různý druhy truhel, ale rozdělují se na zamčený, nezamčený a tak. Na ty, kterým máš klíče a ke kterým nemáš klíče. A to docela stačí. Já tady teď na chvilku, tady by se měl teoreticky schovávat, jo, svitek telekineze. No tak. A jenom jo. Jako, já jsem budeš na začátku, telekinizovat. Tady je nahoře miska, kterou potřebuji, tak já si ji přitáhnu. Já jsem na začátku chtěl ještě mluvit v tom úvodu o kouzlech a přestože nejsem magič, tak musím říct, že ty kouzla, které jsem tady zatím zažil, ať už kvůli nějakému příběhovému úkolu, nebo že jsem jenom tak zkoušel ze svitku, tak jsou skvělý. Vtip je nejlepší kouzlo. Vtip je výborný, ale je tady třeba, že se proměníš za nautilu. Ano, jo. Nebo že teleportace, je tady vznášení, ano. Což je taky úplně skvělý, tím se dostanete kamkoliv prakticky. A nebo samozřejmě pak tady tohleto ovládání věcí na dálku, což se hodí třeba při přitažení velké misky k sobě, ale taky při přepínání páky, která slouží k vypnutí pasti, která ano. je mezi vámi a tou pákou. Třeba. Plus, to jsme tady nezmínili, celý ten ostrov, nebo prakticky celý, je hned ze začátku přístupný, ale je samozřejmě jako navržený tak, aby když jdete tam, kam nemáte, tak tam dostanete docela tam solidně dostanete přes čout, držku. No. Tak Lukáš nám píše, taky vám přijde, že svět Risenu i ostatní hry od Piranha Bytes je takový hodně vertikální, vysoká úbočí, hluboká údolí, má to takovou specifickou atmosféru. Jo, já s tím naprosto souhlasím, je to opravdu takový, že přišlo mi, že třeba tehdy, když jsem hrál, já nevím, ve stejnou dobu Morrowind a Gothic 2, plus minus, tak, že Morrowind byl prostě placka. Byla to taková lehce zvlněná placka, zatímco ten Gothic 2 ti fakt udělal takovej ten, to údolí, tu soutěsku, byl takovej mnohem realističtější, takže určitě velký souhlas. Výborný dotaz od Spira, jestli mají předměty v inventáři nějakou hmotnost nebo velikost, aby vás limitovali. Ne. Můžete u sebe nosit, kolik věcí chcete, můžete u sebe mít 100 košťat. Je to velmi příjemný. Ano. Michal Zoubek se ptá, jestli má Risen víc konců v závislosti na přidání se k frakci. Ano. Tak, ale je to spíš takový, ale dovede tě to víceméně jakoby do stejného bodu. Jo, není to tak, že myslím si, že ten celkový závěr je takový trošičku jako podstřelený, není to úplně, myslím si, že zabiješ posledního bose a spustí se titulky, že tam jako není úplně nějaký, kdo ví, jaký epický závěr a spíš je to jakoby o té cestě k tomu konci, než že by prostě ten konec byl nějaký, jako, že by vám to odhalilo smysl života. Sirmek, Gotiky jsem nehrál, nekamenujte klavíristu, ale hráč Diabla 2 a Blade of Darkness vpluje do Risenu snadno? Ne.
Není to klikačka. Tady ten souboják je prostě jiný. Nejsou to ani ta... Nebo možná je tam něco malinko z Dark Souls. Malinko. Jo. Ale... Já budu říkat jenom ne a jo. Ten souboják je docela propracovaný. Pokud se to budete snažit hrát jenom na Clickfest, bude to hodně o štěstí, takový to zatlačím protivníka do kouta a tam ho se budu snažit uspamovat prostě hromadou útoků, ale jakmile proti vám půjdou dva nepřátelé, tak jste v pytli. Já mám pocit, že tohle jsou nepřátelé vzor Dark Souls, první kostlivec, jo, že, že prostě když si u nich dáš pozor, tak tě i ten nejslabší nepřítel na tři rány sundá. Jasně. Jak je tady, prosím, vyřešeno páčení zámků? Musíte mít lockpicky. Ano. A je tam takový to, jak otáčíš doprava, doleva? Já si myslím, že jo. Jo, asi jo. Já teda nelockpikuju, takže nevím. Tyjo, já doufám, že si to nepletu s gotikem, ale myslím si, že tam je takový to, že máš tu sekvenci doleva, doleva, doprava, jo, doleva. Jo, jo. A když to děláš špatně, tak... Já tady vlastně hraju úplně proti svýmu přesvědčení. Protože hraju za toho inkvizitora, to znamená za tu ruku zákona a pořádku, ale obvykle, ale ještě za někoho jako s mečem, ale obvykle hraju za zloděje, nebo za takový ty lapky, za takový ty šedý charaktery, ne úplně za ty bílý, nebo za ty černý, tak tady je to pro mě takový jako zvláštní, že když přijdu k truhle, která je zamčená a já nemám ten lockpicking, sice bych si ho mohl natrénovat, ale nemám ho. Je tam na to i kouzlo, mimo jiné, je tam open lock. Tak je to prostě takový divný. Jarek se ptá, jestli se dá odhadnout, kolikrát na vás zautočí nepřítel, cože, kolikrát na vás zautočí nepřítel krát za sebou, abyste se mu mohli vyhnout. Jo, takhle, jo, to je sekvence. Taková ta varovná animace, že jo, takový to, jo, že jo, když se blížíš k tomu nepříteli, tak jo. Já mám dojem, že je to u každého nepřítele jinak. To je pravda a zároveň každý nepřítel má ty sekvence, takže je dobrý jenom chvíli se kryt štítem a načíst si ty jeho sekvence a do toho se snažit trefit. Tak, plus si myslím, že jako některé šelmy na vás vystartujou hned bez nějakého varování. To dělají vlci a to jsou pěkně mrštní mršky. Tak, Spiro upřesňuje, že Deep Silver je rakouský, nikoliv německý. Oni byli založeny jako německo-rakouská firma, teda, jestli si to pamatuju. Dobře. Ale spadalo to už tehdy pod Koch Media a to jsou Němci. Jo, oni teďka mají člověče headquarters, ale v Rakousku. Fakt? Takový, jo, to ale... Co se od té doby stalo. Prostě mluví německy. Jak se chovají během hry NPCčka? Dělají pořád to též, nebo se jejich činnosti mění během dne? Večer si jdou lehnout do svých postelí. Jsou takový, že si i jako hlídají ty svoje příbytky. Jo, jo. Že když se tam vydáte krást, tak okamžitě na vás nastartujou. A tím, že vlastně ta hra je dělená na ty kapitoly, tak oni vlastně vývojáři v rámci toho přechodu do nové kapitoly jsou schopni udělat to, že těm příběhovým NPCčkům vlastně můžou dát jakoby nový nějaký akce, přesunout je do nové lokace a tak dál, takže máte pocit, že když jako se uzavře ta jedna kapitola a otevře se nová, takže se v tom světě něco změnilo. Je to tak. Engine byl Zengine, skutečně Z-ko na začátku, Zengine, a posléze to byl ten Genome. Tak, co se týče toho, jak je rozlehlý svět, je to vlastně jeden vulkanický ostrov. Nejsem si jistý, jestli někde je zmíněný, jako jaká je rozloha v kilometrech, ale... Je to něco 10 až 15 kilometrů čtverečních, něco takového. Další dotaz, výborný, Johan, kdyby člověk nevěděl, kdy hra vyšla, odhadl by to tím hnědým filtrem, v té době populární, a zmiňuje tady Need for Speed Most Wanted, Quake 4, Fallout 3 a tak dál, hnědá byla realistická, a je to pravda, já jsem si to úplně neuvědomil, no se tomu teda říkalo hanebně piss filtr, že to je takový jako žluto-hnědej prostě filtr, a ano, skutečně to byla ta doba, kdy prostě hnědá byla realistická. Jak je to tady se spolubojovníky? Dá se udělat ta známá finta, kdy si udělat družinku, která dělá špinavou práci za vás a vy se ze všeho vykecáte? Ne. To, ale pakliže bojuješ poblíž přátelských NPCček, tak ty se k tobě přidají do boje. Ano.
Jestli jste to hráli na Steam Decku, já ne. Ne. Souhlasíte tedy, že zásadní vina průšvihu Gothic 3 byla na vydavateli? Ne. Hele, vývojáři, když dělali Gothic 3, tak si ukousili v obrovský sousto. Sami nestíhali, ten vývoj se protáhnul o více jak rok, mám takový dojem. Fakt měli jako přehnaní očekávání, ta vina byla podle mě na obou stranách. Mick the Mage píše, no jo, vtip v německé hře může být jediné kouzlo. Ještě se k německému humoru vrátíme. Jestli je možné řešit problémy více způsoby, například místo telekineze si pro misku doletět nebo vyšplhat, jo, či schodit jiným příběhem. A v případě té misky si myslím, že ne, že tam je nutná ta telekineze. Ale nevím. Jo, jestli není lepší systém kouzelní z Gothicu 2, když do Rizenu nedali tuny typů kouzel a tak dál, nechám na osobním zhodnocení. Ten magič je tady, i když má méně kouzel, tak je docela jako overpowered. Nejsou ty 3-4 navazující komba v souboji podobný jako ve Witcheru jedničce? Což je vtipný, protože my jsme se tady o tom na začátku bavili. Že to je dobrý, on mě teď jako, on mě okrade. A já se mezi tím proberu a můžu jít, jo. Ale on mě nedobije. On mi sebere meč a štít, já jsem úplně ztracený. Tak, zlepšujete se ve hře v akrobaci, lockpickingu, master of unlocking, souboj s tupými zbraněmi a tak dál. Ano, je tam vlastně ten character screen, který se objeví po zmáčknutí C-čka, můžeme se na něj možná chvilku podívat. To už jsme ukazovali a nejsme tak jasně, úplně manuál. No. Jasně, takže každopádně to tam je, když chodíte k těm trenérům, tak vlastně se můžete tady zlepšovat v těchto kategoriích, v těchto disciplínách. Máte možnost se po mapě pohybovat jinak než jen po svých. Dostanete tam teleportační kameny, kterým se můžete teleportovat od druhé kapitoly. Nejlepší bojová taktika je přece sekat a rubat a postupně ustupovat, občas utíkat, sníst maso a používat quick save a quick load. To ví každý fanoušek Piranha Bytes. No tak quick quake. Která z příšer vám přišla nejsměšnější nebo nejbizardnější a kterou jste nejvíc nesnášeli v rámci bestiáře? Já nesnáším ty přirostlý škorpiony, protože se mi strašně hnusí tenhle ten typ těchhle těch potvor. Nesnáším pavouky, škorpiony, hady a tuhle tu chamrať. Tak, Pavel bojuje, necháme ho. Já nebudu nic říkat. Jestli se umí nepřátelé uzdravovat, jo. Ještě! Jo! Nice. Sežer maso. Já ho musím dobít tohodlen toho. Tak. Fajn. Já doufám, že jsem přečetl všechny dotazy. Ano, není tady mad. Co se týče Gothicu remake, já si počkám. Honzo, věnujeme se jako těm dotazům, který souvisí s tou hrou. A ano. Ono je to docela popsaný třeba to, jak to funguje v manuálu. Jo, ale to nebyl dotaz na fungování. Tak, fajn, pojďme zpátky k tomu vývoji. My jsme tady říkali to, že se skutečně snažili ten engine maximálně zoptimalizovat pro multithreading, pro vícejádrový procesory. Výsledkem bylo, že ten engine opravdu běžel jak namazaný. Nikde to nedrhlo, bylo to rychlý, hezký, na světelný roky daleko od toho průšvihu jménem Gothic 3. Na druhou stranu ta svižnost byla trošku vykoupená tím, že ten vzhled nebyl úplně 3Ačkovej. Nebylo to úplně na té grafické špici. Mělo to hezkou atmosféru, vypadalo to fajn, ale byly tam prostě určitý omezení, například, že postavy měly maximálně asi 6000 polygonů, nebyl tam nejnovější DirectX, na to, aby tam prostě dali podporu pro ty nejnovější technologie, tak tam opravdu nebylo čas ani peníze, bylo potřeba spíš jako sázet na jistotu na to, co je reálně proveditelný, než mít velký oči. Ale oni třeba použili technologie, které já jsem si nenalevloval, myslím,
já jsem se nedaloval Sword Fighting, tak já se vrátím ještě na levelovat Sword Fighting. Oni třeba použili technologie, které známe i z jiných her, především Speed Tree pro generování stromů, který potom následně ručně rozestavovali a vytvářeli z nich lesy a nejrůznější teda místa, kde rostou stromy. To samý použilo třeba Unreal Engine 3. Další technologií, kterou oni tam používali, tak byl fyzikální engine Physics. Ovšem, pozor, bez počítání fyziky na GPUčku. Všechno se to valilo přes CPUčko a má to docela jako vtipné vysvětlení, protože roku 2008 společnost Aegea, která dělala Physics, tak prodala svoje řešení NVIDIA. A NVIDIA zatrhla Physics počítání na GPUčkách od ATI. Jo, to bylo pěkně jako svinský. To bylo svinstvo. Takže proto, kdyby se to počítalo na GPUčku, ta fyzika, a vy jste měli ATINu, tak prostě žádná fyzika nebude, nebo bude velmi směšná. A proto se rozhodli vývojáři, že to udělají na hlavním procesoru, ale tím přišli o podporu od NVIDIA. Tak, což jim dál nevadilo. Ještě tam byla potom vlastně jedna externí technologie, byly Emotion FX od nizozemské firmy Mystic Game Development. Na tu si možná někteří z vás pamatují, protože zajišťovala animace postav v reálném čase a používali i hry jako Dark Age of Camelot, Gothic 3 nebo Warhammer Online. Já si nejsem jistý náhodou... u toho Gothicu 3 myslím, jako, že tam byla nějak často zmiňovaná, ale nefungovala úplně správně, že jako... Nějak si vybavuju, že snad to právě kritizovali, jako že tohle je ten Emotion FX, když to tam jako nějak moc nešlape. Každopádně, stejně jako v případě Gothicu 3, i tady vývojáři použili Motion Capture System, to byl IGS-190. Snadno zapamatovatelný celkem. Tak oni, no jasně, tak oni mu radši říkali Gypsy Gyro a... Bylo to v podstatě mechanický nebo elektromechanický oblek. Nebylo to takový to, že byste na sobě měli ty pingpongové míčky a okolo vás byly miliony kamer, protože na to tam nebyl prostor. Namísto toho tenhle ten oblek fungoval tak, že v něm bylo 18 malých senzorů, které vlastně trackovali ohyb a rotaci končetin. Takže díky tomu se s nadsázkou dá říct, že vlastně motion capture se dalo udělat i v obýváku. Ale je to takový, furt je tady taková ta kombinace toho motion capture a těch ručních animací. Přece jenom ne všechno jako dokázali udělat s pomocí toho obleku, ale... No a tohle to všechno, co jsme jmenovali, ty jednotlivý middlewary, ale vlastně i ta technologická vyspělost toho staršího engineu, tak se promítlo do hardwarové náročnosti. Nešlo ani tak o procesory, ale právě o ty grafické karty. Mm-hmm. Podívejte se na to sami. Minimum bylo Pentium 4, nebo AMD Athlon X2 na 2 GHz a 1 GB paměti, ale pozor, s NVIDIA GeForce 7900. To bylo jako, to bylo dost vysoko. To bylo minimum. To bylo minimum, jako to tehdy byla vlastně grafická karta jakoby předchozí generace a doporučený bylo třeba Intel Core 2 Duo, AMD Athlon X2 na 3 GHz a 2 GB paměti a GeForce 8800. Já mám takový dojem, že jsem si vlastně tu hru pořádně užil až jakoby asi v rok později, když jsem si stavil nový počítač a tam jsem měl nějakou GeForce 280 nebo co to bylo? Nevím. Tyjo, počkej, no tak 7900 ta byla už hodně stará teda v tu dobu. Jo? Já si myslím, že jo, že v tu dobu oni už jeli možná na novější generaci. Tyjo, schválně nám to napište do chatu, jestli si pamatujete tady tuhletu dobu. Každopádně i tak se museli v oblasti vývoje postupně opouštět takový ty vysněný pozice, ty vzdušní zámky. Například herní postavy měly v průběhu hraní tloustnout nebo hubnout podle životosprávy. Nebo měl hlavní hrdina vést nějaký vnitřní monology. Měl tam být komplexní systém reputace, který by jako dynamicky šířil drby o hráčových skutcích po celém ostrově a tak dál a tak dál a tak podobně a tak podobně. To se muselo osekat. To se muselo prostě osekat. To muselo jít. Tak, no. A potom je tady případ německého humoru. Vždycky je to takový zvláštní, když za sebe dáte tyhle ty dvě slova německý humor. A takhle, my jsme si z toho taky občas utahovali, že Němci neumí dělat humor, jenomže s tím by Björn Pankrác a jeho kolegové tak úplně nesouhlasili, protože oni ten svůj humor
považovali za takový ryze porýnský. Tedy no. Z údolí kolem řeky Rýn v severním Poríní, Vestfálsku. V čem spočívá? No, v primitivitě a jednoduchosti. On to takhle Björn někde sám zříkal, jo. To je, že bychom ho uráželi, spíš ho citujeme. A je to asi takhle. Vejde chlap do hospody a vidí tři grázly v rohu. Vy se mi nelíbíte, řekne jim. A oni ho prohodí oknem. No, tomu se skutečně zasměje málo kdo, tak třeba Honza Olejník. Ale v Essenu je to vtipné. Ano, v Essenu je to vtipné. Tak, no ale... jak to teda pořešili konkrétně tady v téhleté hře? V těch předchozích hrách, v gotikách, tak si vývojáři ty texty překládali sami. To znamená, že oni napsali ten scénář a dialogy v němčině, kde byl ten extrémně vtipný porýnský humor, a to potom přeložili jedna ku jedný do angličtiny. A vlastně zjistili, že ten extrémně vtipný porýnský humor se jim z toho vytratil. No. Takže v případě Risenu na to šli jinak. Jo. Oni totiž zaplatili profesionálního vývojáře a překladatele Andrewa Walshe, aby jim texty nejen přeložil, ale ještě ohnul ale ještě ohnul jejich německý význam do adekvátního vtipu v angličtině. A Walsh, ten mimochodem později napsal třeba scénář k Horizon Forbidden West nebo Watch Dogs Legion, odvedl kus práce. S tou mu teda, to je zajímavé, pomohla Ryana Pratchettová a James Leach. A když si potom Pankrác a jeho kolegové překlad četli, přišel jim humor fakt divnej a nepříliš vtipný. Což znamenalo v této situaci, že to bylo přeložený fakt dobře. Je to tak. Samostatnou kapitolkou jsou dialogy. Bylo to tak, že čtyři scenáristé si psali tak, že dělali vlastně takový výběrový řízení na postavy. Napsali jich strašně moc, pak je tak jako nechali odležet a později se k ním zase vrátili a vyhazovali ty, kteří vlastně vůbec nefungovali nebo byli v rámci příběhu nadbyteční. A teprve potom, když jako měli tady tuhletu sestavu, tak těm začali psát ty dialogy. No a potom byly věty odeslány do profesionálního dabovacího studia v Offenbachu nad Mohanem. A když pak ty zvukové soubory vložili do němých postav, tak to popisují jako takový zázrak obživnutí. Najednou ty zhluky polygonu dostali tu vlastní řeč. Vlastní duši. Vlastní duši. Tak. A to funguje hodně i v anglické verzi, protože inkvizitora Mendozu, kterého tady vidíme před sebou, tak dabuje Andy Serkis, kterého znáte jako Gluma. Pojďme si ho poslechnout. Pojďme si ho poslechnout. The protectors of the holy flame are gathered so that you can take the oath of the convocation. Have you been tested? Yes. Are you prepared to take the oath? I am. Then it begins. Will you honor the holy flame, the convocation and its laws? I will. The honor of the convocation must be defended. I will fight against our enemies. We fight for humanity, for our people. They rely upon our strength. They are mine. Ignorance is our enemy. I shall bring knowledge. Weakness of purpose is our enemy. I shall not falter. Through your oath, you are bound to the convocation. Your path through life. Loyalty and honor will be my companions. The word which you proclaim in, you bring mercy. You bring justice. As a warrior of the order, you will fight for us with staff and fire. Mimochodem, ten monokl, který má na oku, tak možná někteří z vás mají doma, protože to byl předobjednávkový bonus na X-Zóně. Jenom se to nedalo nosit, museli jste si ho dát na poličku, nemohli jste s ním chodit takhle venku a předstírat, že jste inkvizitor Mendoza. Nebyl to jenom Andy Serkis, který by tím postavám propůjčil svůj hlas. Don Esteban, což je vůdce zbojníků, kterého vlastně Mendoza
vykopal z toho přístavního města, tak Estebana dabuje Jonas Davies, asi nejlépe známý jako Salah z Indyho Jonese. A což je tady můžete třeba i Lenu Hedyovou, nebo Adriana Bauera. Lena Hedyová je taky velmi, velmi velký jméno v dubbingu a v seriálech. Ostatně ona ta detailní práce a to propracování těch postav, to bylo extrémně důležitý, protože oni v Piraniách všechny ty postavy a kulisy do toho světa zasazovali ručně, aby to co nejvíce dělo k té atmosféře, takže tam byl převržený nábytek, keře, lavičky, všechny ten obsah těch truhel, nic nebylo náhodně generovaný, byly to opravdu, byla to poctivá ruční piplačka. Tisíce a tisíce předmětů, které oni tam dávali do těch truhel, protože to byla nejstrašnější práce, která na hře byla. Ale zároveň šlo o trademark Piraní, které se tak k světotvorbě a environmentálnímu narrativu přistupovali od první gotik. Samozřejmě nesmíme opomenout neuvěřitelně padnoucí hudbu od Kaje Rosenkrance, což byl takový dvorní skladatel Piraního bazénku a skutečně to bylo takový německý Jeremy Soul a my rozhodně doporučujeme, poslechněte si na YouTube jeho soundtracky. Mám takový dojem, že teďka snad dělá na nějaký vlastní nezávislý hře nebo něco takového. Po nějakém hudebním projektu. Tak, první představení Prisonu proběhlo 22. srpna 2008 na Gamescomu. Mimochodem, ten samej rok a na té samé výstavě byla hratelná verze Gothic 3 Forsaken Gods, kterou Joe Wood outsourcoval do Indie. Byl to datadisk pro Gothic 3. Prostě oni bojovali, no. Jako potřebovali ždímat železo, dokud je žhavé. Risen se následně ukazovala na akcích i jednotlivým novinářům. Všichni z toho byli nadšený. Ukazovala se samozřejmě i distributorům a třeba v Austrálii bylo její vydání zakázané. Protože podle australských orgánů obsahovala moc sexuální aktivity a zobrazení drog jako odměn za splnění úkolů, což je pravda. Ano, jo, jo, tam jako bylo to už v tom původním gotiku, kde byly prostě ty huliči z té bažiny, jo, že jo? Jo, jo? A tady prostě taky jsou ty jointy, který je vlastně, je to jeden z takových jako klubních. Já jsem za sebou přitáhl vlka. Aha, jo, to nebylo na tebe, to bylo na vlka. To bylo na vlka, já jsem to trošku koupil, ale jako dík, tak já ho vylutuju. Tak jo. No, takže tady jsou taky prostě hnedka na začátku v tom klášteře narazíte na to, že tam někdo dealuje prostě trávu a tak dál, plus samozřejmě jsou tam kurtizány, kterým se to, myslím, tady říká trošičku jako vulgárněji než kurtizány a tak dál. Prostitutky. No, ještě hůř. Fakt? Mám takový den. Jo, jo, myslím, že jako v přístavu je nazvaná prostitutka. No, to je jedno. Jak měl fungovat ten systém reputace? Jakože některá NPC cestují různě po ostrově a šíří klepy? Hele, to je, jako ono se to trošku spojuje s tím, co se tehdy v té první desetiletce u RPGček hodně řešilo, že všichni tam přicházeli s těma nejrůznějšíma možnostma simulace pro herní světy. Bylo to spjatý částečně i s úspěchem MMORPGček, který oni chtěli kopírovat. To si tady můžete všimnout třeba na dolní liště, kde jsou ty předměty naházený na rychlé použití, co přebírali prostě z tehdejších úspěšných MMOček. Nicméně měl tam být i systém té reputace, který třeba výrazně chyběl, a nevím, jestli to byl Oblivion, který výrazně chyběl v Oblivionu, kde ty si jako udělal něco opravdu velikýho a pak si přišel prostě vedle města si zabil draka. Přišel si k sedlákovi, který tam mezi tím okopával pole, zatímco ty se zbitvil 20 metrů od něj s drakem. A on řekl, co tady takový debílek jako ty dělá? A řekl, ty jo, jsem ti tady právě zabil draka? A tak podobně, tak tady to mělo být vlastně jako systém šíření těch informací o vašich činech, měl být propracovanější, možná podobně ve stylu Petra Molinova a Fable. Ale nakonec se jim to tam, dostalo se to tam trochu, ale nedostalo se to tam celý. Hmm. On podobně cinknutý je i cinknutá i ta detekce toho, jestli kradeš nebo nekradeš, protože občas ti to detekuje jako zloděje a občas ti to projde. Takže je to takový, že spousta věcí tam byla, ale nebyla dotažena, ať už kvůli nějakému nastavenému datu vydání, nebo protože ten systém opustili v průběhu vývoje.
Když je ve hře ta možnost vznášení, dá se dostat do nějaké zakázané zóny, jak to bylo třeba v některém díle GTA, kam třeba tam bylo takovýto město duchů, vývojáři nečekali, že by se tam hráč mohl dostat. To vznášení je oblíbený nástroj speedrunnerů, který jsou prostě schopní díky tady tomuhle tomu kouzlu dohrát tu hru asi za 15 minut. Takže... jo, můžete se jako opravdu progličovat skrz celou tu hru a dostat se. Nejsem si jistý, jestli je tam nějaká jako oblast, která by byla třeba jenom jako v intro a pak jste se do ní nedostali, protože intro je renderovaný, ale jako tím vznášením a gličováním skrz stěny se můžete dostat jako ledaskam. Jestli existuje nějaký mod pro Risen, který by vylepšoval grafiku, já mám dojem, že je nějaký HD texture pack. Ale je potřeba spíš zagooglovat. Zajímavá informace, Risen teďka minulý rok vyšel na PS4, Xbox ano. a Switch. Ano. Mám takový dojem. Ale je to, není to remaster nebo remake, ne, je to spíš takový prostě opožděný port. No. No to už tehdy mělo být na PlayStation 3, ale nevydařilo se. Tak... oni vždycky s těma konzolema měli tak jako takový kříž. A oni ta dělali, respektive Risen vyšel pro Xbox. Byl naprosto strašný a nehratelný. A nedělali to Piraní, dělalo to najaté francouzské studio, které se podílelo na tom portu. Tak, žádný zvířata, na kterých by se tady dalo jezdit, tady nejsou, ale on ten ostrov není až tak velký. A možná je to taková trošku podobná filozofie jako u toho nového Dragon's Dogma 2, kdy vývojáři říkali, hele, my se snažíme ten svět udělat takový, aby vás to bavilo prozkoumávat, tak přeci to nebudete někde tyjo, si zkracovat a podobně. Tak, si myslím, že je to asi z dotazů všechno. Zabírají tady ty grafické karty. Rok 2009, Johan měl Intel Core Quad 9650 a GTX 285, tak si to pamatuju dobře, že jsem měl tu dvoustovkovou řadu, ale jako mít na to 8800 rozhodně nebylo jako nic levného. Byť teda samozřejmě ty grafické karty dřív nestály zdaleka tolik, jako stojí dneska. Dneska stojí grafická karta tolik, co stál dřív celý počítač. Tak, na Steamu udělali achievementy k té nové verzi Risenu. Ano, a Pavel má achievementy. Ale hraju to na GOGu, ne na Steamu, ale předpokládám, že to bude to samý. Mm-hmm. Já jsem se tady chlubil Honzovi. Ne, oni tady nejsou vidět. Tady. Já jsem se chlubil Honzovi, že jsem dneska, předtím než jsem odcházel do studia, tak získal, ano, tento achievement, idiot, třikrát spadl z útesu. A že to vlastně je takový hezký. A to k tomu patří. To k tomu patří. A jak dlouho trvá dojít z jedné strany ostrova na druhý konec? Asi 10 minut. Není to až tak strašlivý jako v tom Dragon's Dogma. Tak. Ale taky jako není to ani hned. Potom, když máš ty teleportační kameny, tak je to mnohem jednodušší. Fajn. Pojďme si říct už ten závěr, protože po 3 letech vývoje se práce na hře blížila ke konci a my pro vás máme překvapení. Tady standardně vždycky říkáme, no a prostě posledních 6 měsíců všichni spali ve studiu, neviděli svoje rodiny, netušili, jaký je roční období, proto je furt jen makali. Tady ne. Tady na konci vývoje nebyl žádný crunch. Vývojáři chodili odpoledne normálně domů. Většinou trávili v práci tak jako 8 až 9 hodin denně. Až do vlastně té fáze, kdy měli hotový Goldmaster. Oni opravdu byli tak jako vyděšený a vycepovaný tím, co se jim stalo s tím Gothicem 3, že si řekli, že na začátku fakt poctivě zamakají, rozdělej to na ty jednotlivý milníky a pojedou podle plánu. A jako upřímně, ten Risen byla trošku sázka na jistotu. Je to prostě Gothic v jiném kabátku. Je to přesně to, co oni věděli, jak se má dělat.
Takže i díky tomu byli schopní vlastně doručit Goldmaster tak, aby se stihlo to slíbené datum vydání 2. října. V České republice vyšla hra s menším skluzem, vyšla 9. října, čeština do ní 3. listopadu. Dubbing byl podle vyjádření distributora, což byla Cenega, příliš nákladný, takže byly jenom titulky. I ty ale museli později fanoušci opravit hotfixem, protože některé ty překlady se úplně nepovedly. Celkově ale ta hra byla přijatá pozitivně ve čtenářské anketě serveru Hrej.cz s názvem Invaze. Kdo si pamatuje na Invaze? Byla Invaze, ano. Tak tam se Risen dostala na 5. místo a hráči němečtí, ty si ji potom odhlasovali jako nejlepší německé RPG roku. No. V SNU je to vtipné. A co říkali recenzenti? Co říkali recenzenti? Na to se půjdeme hned podívat. Vlastně tady máme jenom recenzenta Radka Friedricha. Ano, protože někde zahučelo skóre. Já jsem na to zapomněl. Ne, mně se ani nepodařilo najít to z toho data vydání. A... Kde pak máme Radka Friedricha? Tam je normálně... Je tam... Jo, už to vidím, Na tom místě ve scénáři. Jo, už to vidím. Radek Friedrich udělal 8, napsal, potvory jsou příjemně tvrdé až do samého konce. Hádanky s tlačítky propadly a jinými pastmi udrží vaši pozornost. A finální, vpravdě titánský souboj je správně epický. Tleskám a říkám si, že rozchod s vydavatelem byl nakonec to nejlepší, co mohlo vývojáře z Piranha Bytes potkat. Takže to bylo vítězství pro Piranha Bytes a RPG hráče. Abych se tady mohl ještě v rychlosti podívat, co se psalo třeba na bonus webu. Protože tam to bylo... ano, Risen. Nové jméno, stejná zábava, 80%. Kdo měl hrát sérii Gothic, navzdory jejím bugům, bude Risen pravděpodobně milovat. Opět dostane pořádnou dávku volnosti v kompaktním světě. Ostatní asi budou nadávat na zastaralost, mizerný příběh, takřka neviditelnou červenou nit vinoucí se hrou a nevýraznou grafiku. Nic z toho fanoušek Gothicu ale neuslyší. Takže to v recenzi na bonus webu napsal David Silman a udělil 80%. Tak. Fanoušci si můžou přičíst 20%. Ano, to rozhodně můžete, my vám to dovolíme. A ježišmarja, tady teda jako aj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 
jak tady zmiňoval Pavel, konverzi na Xbox dělal najatý francouzský studio, podělalo ji naprosto dokonale, takže Xboxářům tehdy zbyl jen vztek a oči propáč, to se naštěstí snad teďka nějakým způsobem napravilo vydáním toho nového portu pro PS4 a Xbox One. Na Ryzen potom navázali další dva díly, pak se objevil Alex a to už jsme vlastně v současnosti. A ta současnost, ta není úplně růžová, že, Pavle? Není, není. Já se omlouvám, že jsem teď nemluvil, protože jsem se tady snažil přežít. Je jich prostě moc, tady těhle těch. Víte, karamboly se piraňám nevyhýbají ani dneska. Roku 2019 bylo studio odkoupeno THQ Nordic, které patří pod skupinu Embracer. A když do Embracer loni přišly finanční problémy, pokoušel se Piranha Bytes prodat. To se nepovedlo. A tak v letošním lednu, v lednu 2024 začala společnost redukovat stavy vývojářů s cílem ponechat si pouze název studia. Björn a Jenny Pankrácovi opustili studio na konci minulého roku, protože se Björn neshodl s týmem na dalších projektech. On chtěl něco, co by bylo trošku víc jako Alex, a zbytek autorů se chtěl vrátit spíš k něčemu, co by bylo víc jako Gothic. No a v současnosti dnes je zrušena stránka Piranha Bytes, zbývá na ní jenom rozlučkový dopis pro fanoušky, studio nemá žádné zaměstnance a značka Alex a vývoj třetího dílu Alexu, na který dostali státní investici 3 milionů euro, zůstává záhadou. No, tohle není vtipný ani v SNu. No. A Mike Hoge, další výrazná piraně, ten ze studia odešel po neschodách s Pankrácem, po dokončení Ryzenu a dneska se věnuje výuce game designu na škole. Tak. No, já si myslím, že ten Pankrác prostě byl taková komplikovaná osoba. Mm-hmm. Nebo je pořád. Je to tak. Je to tak. On jako...
Ale je to takový, že když zabrousíte třeba na starý fanouškovský stránky, které doteď existují, takový to Gothic.cz a podobně, tak tam jsou jako často rozebíraný právě ty jednotliví vývojáři a jako tak nějak to tam je z toho trošku cejtit. Tak, jestli se dá vylézt na nějaké vyvýšené místo, kam na tebe nepřítel nemůže a jo, dá se ostřelovat. Jasně, když máte luk, tak můžete skutečně si jako vyšplhat na skalku. Já jsem se zasekl asi do polygonu. Oni taky teda. A tady jsem takhle, mě to chytlo normálně do toho lana, toho mostu. Jo. Dobrý, ne, dobrý, ne, to asi. Ale to je, teď jsem mezi, to je v pytli asi. Utíkej, kdo můžeš. Tak jo. Já ještě si myslím, že... Počkej, jako... Ano. Ještě nejsou tam dotazy už? Jestli se můžeš k nepříteli nenápadně přiblížit a zákeřně ho zlikvidovat jednou ranou. Není tady zabití na jednu ránu. A jakým způsobem tady funguje plížení a dokáže se v tomhle hráč nějak zdokonalovat? Jo, ano, je tady jo, plížení. A hodí se vám potom, když chcete skutečně jako vykrádat lidem jejich domovy, tak se tam můžete připlížit. A jestli, to je podle pravdy. Jestli je pro vás tento Dark Souls styl soubojů, kromě vyčerpávání staminy, lepší než Gothic 1 a 2? Jako asi trošku, jo, ten soubojový systém v Gothicu 1, 2 byl takový dost nevohrabaný. Tak, fajn, máme za sebou 80 minut Risenu. Žádné další dotazy v chatu nevidím. Přepínám do studia. A bude čas hrnout. Hele, kostlivci. No právě, zrovna když tady jsou... Konečně jsem umřel! Tada! Tada! 80 minut jsem se tady velmi úzkostlivě snažil, abych neumřel a konečně se to povedlo. Takže vlastně po druhý, no. Ale to je takové epické. Souboj na mostě proti těm kostlivcům, který vypadají jako z Ray Harryhausena. Nádhera, nádherná práce, Pavle. Taky dobrý, taky seš dobrý. No, taky jste dobrý. Že jste to vydrželi. Hele, Risen je opravdu výborná RPG zábava, na který se možná trošku podepsal zub času ohledně audiovizuálního zpracování, ale na té hře není moc chyb. Mm-hmm. Je to dobrý RPGčko, který obstálo test času a kterých se, myslím, zase není tolik v poslední době, když nepočítáme Baldury a tak. Takže kdo z vás to nehrál a nebo jste nepolíbený sérií Gothic, tak se rozhodně nebojte naskočit do vlaku jménem Risen, protože vás doveze do kraje, který je RPGčkům, otevřeným RPGčkům zaslíbený. Tečka. Krásně shrnuto. Na Risen mám nádherné vzpomínky a nepropadl jsem tomu tolik jako třeba Gothicu 2, ale to piraňácký DNA tam prostě je a to je dobře, protože tak to mají mazlíčkové rádi. No je, je. Tak a my bychom to tady mohli teďka úplně v pohodě celý uzavřít. Vy no, můžete jít kam chcete, máte na to právo, my vám v tom nebráníme, ale kdybyste tady náhodou ještě chvilinku vydrželi, tak něco uvidíte. Předplatě si Retro Nation. Pomůžete nám natáčet videa a podcasty, ale také nakupovat starý hardware a zkoumat ho. Navíc dostanete speciální bonusový obsah. A to se vyplatí! Předplaťte si Retro Nation. Pomůžete nám natáčet videa a podcasty, ale také nakupovat starý hardware a zkoumat ho. Navíc dostanete speciální bonusový obsah. A to se vyplatí! My jsme, protože když to vidíte dvakrát, tak si to spíš zapamatujete, víte, a pojďme se o tom nebavit, co se stalo právě. Pojďme se bavit o něčem jiném, pojďme se bavit o něčem moc krásném. Kdo to poznal? Jsou Lemmingové? Ne, Settlers? Tajemství oslího ostrova. Tajemství oslího ostrova, tak to jo. To jsem poznal, tamhle je kolář schovaný za stromem. Tak, je tady datadisk. David Pokorný a datadisk, to je d. A David Pokorný po nás chtěl, aby jsme předvedli hru, která je jeho srdci blízká, ale nejenom jeho srdci. Je to Legend of Kyrandia od studia Westwood a David... Ne David,
Já jsem řekl Pokorný, nebo ne řekl? David Pokorný, pardon, já už jsem unavený. Takže to není DDD. Je to DPD. DPD. To je to jako tu SMS-ku, ne, kterou posíláš, aby jsi zaplatil. Ne, to je DPD zase. Ne. Pavle, a pak ještě Pavle, DTP. Pavle, soustřiď se. Takhle, Pavle, takhle. Já se omlouvám, ale on se takhle v pátek večer stává. Takže v SNU je to vtipné. David Pokorný si přál Legend of Kirandia, který a napsal u toho, myslím, že tahle pecka si zopakování ve vašem podání zaslouží, no tak to bezesporu jsme teď naplnili. Hráli jsme to tehdy s malou dcerou Heduškou a ještě dnes si tenhle klenot společně rádi zopakujeme. Takže prostě zdravíme Hedušku. Zdravíme Nevíme, kolik je ti dneska, Heduško, jestli třeba tohle někdy uvidíš nebo neuvidíš, ale jsme hrozně rádi, že s tebou David hrál takovouhle krásnou pohádkovou hru, která má nejenom dobrý příběh, ale i samozřejmě tu úžasnou grafiku a je dobře podána celkově. Je to Westwood. Je to prostě to, co Westwood uměl velmi dobře, než se přeorientoval kompletně na strategie. A je to takovej mix trošku King's Quest, trošku, já nevím, co bych tam k tomu ještě přihodil, nějaká taková fantasy záležitost. Je to svým způsobem klišovitý, ale velmi příjemně napsaný. Nefungují nám tady titulky. Já bych asi musel důvodu něco zmáčknout a někde zapnout. No, tady se tady potom objeví tlačítko Options. Ale my se každopádně vydáváme do fantasy země, ve které zlý šašek Malcolm začal takhle neuvěřitelně řádit a vy, jakožto mladý hoch jménem Brandon, tak jste vlastně tím vyvoleným, který musí tady celou tu zemi zachránit. Tady, až uvidí toho skamenělýho starce, je takový to legendární dědečku! Dědečku! Co se ti stalo? A je to klasická point and klikací adventura, takže samozřejmě nemůžeme to tady dlouho hrát, ukážeme jenom ten začátek, aby jsme si připomenuli, jak to bylo krásný. Pila, důležitá věc. To je jasně. A jak Honza se to, jak to zařazoval do nějakého žánru, tak fantasy samozřejmě, ale fantasy je velmi rozsáhlý pojem. Ten do sebe zahrne spoustu nejrůznějších příběhů a tohle to bych řekl, že je pohádka. Taková ta realističtější pohádka, možná jakou by napsali bratři Grimmové, řekněme. Není to úplně taková ta vykleštěná pohádka od Boženy Němcové, ve které v podstatě jako zlo, dobro vždycky vyhraje a zlo nedělá vlastně až tak zlé věci, ale je to taková ta fakt ostrá pohádka, kde ty lidi trpí, kde se jim dějou špatné věci a tak dále. Mohla by z toho být taková ta dospělejší Disneyovka možná? No. Mimochodem, ty jsi hrál nějaký z těch pokračování? Asi jsem hrál dvojku, ale už se na to vůbec nepamatuju. Právě, jako mně přijde, že já, když jsem jako to zmiňoval dneska v práci, že budeme hrát Kirandy, tak vlastně jako spousta lidí řekla něco ve smyslu, je, to si pamatuju, to byla jako fajn adventura, škoda, že nevyšlo nějaký pokračování. No, ale ono vyšlo. A úžasnou vzpomínku měl můj kolega, který říkal, no, já jsem to hrál na černobílém monitoru. Tak jsem říkal, to jsi měl asi trošičku problémy u některých hádanek, co? No, veškerou alchymii jsem tam prostě řešil jako metodou pokus omyl. A pak snad zůstal zaseklej v tom městským labirintu nebo něco takového. No ten labirint, ten byl strašlivý. Ten byl strašlivý. Ono vyšla i trojka. Ano, no. A tam mám pocit, že jako vypadala už nějak dost divně. Že to byly takový ty předrenderovaný. Jo, jasně. To byla ta ruční grafika. Pro mě teda Kirandie je nerozlučně spjatá s tím, že to je pixel art. Ano. A který je ta výborný. Jak tak to Westwood uměl. Pojďme ještě ven před tu chatu a ti ukážeme i nějaký jiný prostředí. A tady jsou hrozně hezký takový ty drobný animace, kdy prostě to působí tak jako hezky plynule. A sakra, ach jo, já jsem kliknul zase zpátky nahoru. Tak prostě rád jezdíš výtahy. Svezem se ještě jednou, ale pojďme se podívat jenom doprava do toho lesa. Je zajímavý, že hnedka během těch prvních pár obrazovek tady nazbíráš hromadu předmětů. Včetně toho, že sebereš vlastně kapku, kapku vody. Jsou tady vlastně ty náhodně vygenerované místa, kde se nachází ten modrý drahokam. A
tak uděláme tady aspoň, ať je vidět ta animace, jako ožívá ta vrba, protože to je moc hezký, takže se zase vrátíme zpátky. Tady bych ještě mohl jít dál do toho lesa, tam bych sebral zelený drahokam. Ale neuděláš to. Bude modrej, neudělám to. Rozhodl ses, že to neuděláš. Prostě řekl jsem si ne, já budu prostě proti zažitým konvencím, budu prostě bořit status quo a postarám se o změnu paradigmatu tím, že prostě půjdu doleva. Standardně se jde zleva doprava, to je ten správný směr, že jo, ale já teďka... Když si to představíš zase na mapě a jdeš doleva, tak jdeš na západ, takže to je vlastně jako dobrý. Do Essenu. Do Essenu. Tak. Nejen do Essenu. Nejen do Essenu. Hey, Essen? Essen. A teďka tady je, že jo, to je ta hezká šprovína. Tam byla ještě ta hudba, tam byl takový ten riff. A tady je to náš... Je děti země, jako tohle to běžně dělají děti země, jako to je... Greenpeace, děti země, ty chodí tohle s vodou ke stromu a... Tak. Jsou magiči. To je merit, kterýho teďka bychom museli pronásledovat napříč celý les. Dělat to nebudeme. Dělat to nebudeme, chtěli ale... Chtěli jsme si zavzpomínat. Chtěli jsme si zavzpomínat na Legend of Kirandia, úžasná hra. Myslím si, že to tady hrála obrovská spousta lidí a vy teďka máte takovou hezkou příležitost si k ní třeba přičichnout to znovu, protože přeci jenom je to takový příběh, který se téměř nikdy neomrzí. Prostě vezměte... v koupelně z takový tý skříňky na věci. Ten nejvonavější parfém, který máte, pak vezměte takový ten odličovací tamponek, naperte to do něj, položte si ho pod klávesnici, a takhle si s tím omažte klávesnici a začnete hrát Kirandy. Ona se vám zhmotní. Tak krásně to. K tomu přičichnete a opravdu to bude dokonalý. Ale to vlastně mi připomíná jednu věc, to nevím, jestli víš, že Sierra Online, slavný producent klikacích adventur, tak k jednomu dílu série Larry dávala kartičku, která smrděla v různých rozích jinak. Ano. A ty podle toho, kde jsi byl, tak si k tomu mohl čuchat, aby si navnímal víc atmosféru prostředí. Já mám takový dojem, že to je takový ten koncept, kterýho se jako technologické firmy odmítají zbavit. A je to tak jako ob dva roky, kdy přijde nějaká firma a řekne, tak my už jsme to konečně rozlouskli, máme prostě ten přístroj, který si připojíte do USBčka a on vám podle scény prostě ve hře bude generovat ten smrad v té místnosti. A já si pokaždý říkám, proč? Jako... No proč je, oni se dívají na ty unboxing videa. Jak vždycky ten youtuber otevře tu krabici a udělá... A to je hezký, ale já hraju ty Resident Evily a ty Silent Hilly a to já nechci cítit. No ale tak když přitom sedíš na flákotách masa. Tak on stačí jenom... Na kabátu Lady Gaga. Ono si stačí otevřít lednici a ono ke mně něco dopluje samo. Tak, nebudeme sklouzávat do humoru, který by byl vtipný maximálně tak v SNU. My to tady konečně ukončíme. Já nachystáme asi, se... tady to dám, jestli chápu dobře. My jsme dělali artefakt na Kirandy, buď to bylo v minulém životě nebo v Retronation, tak si to tady jenom takhle jako připomínáme. Právě a my jsme to už zapomněli. Kolega ze Spojených států se tady na to ptá a je takový nevrlý, že to nehrajeme díl. Prosím tě, podívej se. Dělali jsme to před sedmi lety. Před sedmi lety, 29.9. v rámci minulého života, takže tam můžeš přepnout klidně hned. Tak. A dát si plné blaho Kirandie. A můžeš strávit večer s o sedm let mladšími verzemi nás dvou. Což... Jsem tehdy asi nebyl ještě takhle plešatý. Teda plešatý. Plešatý taky ne, ale šedivý. Šedivý. Ale vypadáš moudřejší takhle. Určitě. Modřejší. Modřejší, to taky. No tak modří již vědí, že končíme. A ti, kteří jsou pestrobarevní, tak ví, že máme bonus round, kde se budeme věnovat spoustě dalším událostem z retrofuturo světa. Takže nalaďte bonus round za nějakých 15-20 minut, přijde vám to z Patreonu, uvidíme se tam s váma, s některýma. Jinak s těmi ostatními, tak se uvidíme příští pátek, kdy budeme přetáčet. Mm-hmm. A budeme přetáčet hru, která u nás netrpí takovou popularitou jako v Americe a v Japonsku. A je to škoda. Jmenuje se Megaman. Mm-hmm. Megaman. A my se podíváme na to, jak tady tato skákačka vznikla, proč vznikla a jak se hraje. Je to zajímavý příběh. Věřte nám a přijďte. Do té doby se s váma naloučíme asi, co?
Asi jo, no. Tak jo. Asi čau. Tak asi jako přejeme pixelovatý víkend a hlavně pixely v duši. Čau.